vyhazováním jídla vytvořili lidé ve městě Potkanum v Popelnicích doslova švédské stoly. V loňském roce se v Třinci narodilo o něco málo více chlapců než děvčat. Rodina Golasovských vytvořila na svém pozemku v Oldřichovicích komunitní zahradu, na které se před Vánoci sešlo 100 místních. Dobrý den, vítejte u nových zpráv. Na základě opakovaného zjištění vysokého výskytu potkana obecného, město Třinec operativně reagovalo mimořádnou lokální deratizací, a to na ulicích Seifertova a Dukelská. První deratizace byla po Vánocích a další ve druhém lednovém týdnu. Město Třinec ve spolupráci s odpadovou společností a deratizátorem pravidelně tráví hlodavce. Na dvou ulicích je ale situace extrémní, a tak se muselo přistoupit k mimořádné intenzivní lokální deratizaci podzemních nádob na komunální odpad. Řešíme to za pomocí města, kdy se vlastně domlouváme minimálně dvakrát ročně na deratizaci nádob. Jsou to většinou ty nádoby, které jsou vlastně v tom šachtovém systému, to znamená ty podzemní kontejnery. Deratizace probíhá na jaře, na podzim, stabilně na všech nádobách. No a teďka vlastně z důvodu toho, jak je dobré počasí a vlastně kolik jídla se opět na Vánoce vyhodilo, tak se vlastně potkaní rozšířili, to znamená, děláme teďka aktuálně mimořádné vlastně hubení těchto škůdců. V loňském roce stačila pouze jarní a podzimní deratizace. Potkaní jsou nejen v kontejnerech, ale také v blízkém okolí, v kanálech a dělají si chodby i v travních porostech u domů. A lidé večer dokonce slyší, jak ti to hlodavci v Popelnicích řádí. Vždycky to bylo takové, že to lokální, jo, to je teď. Ostatních, které sem tam se něco vyskytne, ale jinak to není takové divoké. Jedí se za autem, jo, ti se na doby, my tam vždycky dáváme. Jo, pokud tam není nic, dá se tam jeden preventivně. Pokud tam to je víc, jaké množení tam je, tak se tam to dává víc samozřejmě. Pak sedí na kontrolu, ví se, kolik tam toho je, jak kluče vysávají, tak chodíme a sbíráme mrtvé potkany. Potkani se zřídka objevují u klasických černých nádob na odpad, kde jsou často vyrušováni. Naopak mají v oblibě polozapuštěné kontejnery staršího typu, které na rozdíl od těch nových úplně nesedí v betonových šachtách a jsou pro ně snadno přístupné. Děláme pravidelně na jaře vlastně úklid těch šachet pomocí speciálního vysavače, aby vlastně ty šachty byly prázdné. Nicméně většina z nich je napojena na kanalizaci, kdy vlastně ze spod se ty krysy a potkani vlastně tlačí nahoru, sami si tam něco donášejí. Popřípadě když ucítí něco v podzemce, mají na to chuť, tak vlastně dělají nám škodu i na té podzemní nádobě a z té podzemní nádoby potom vlastně ten odpad vypadává přímo do těch šachet. Pokud však občané budou i nadále jídlo vyhazovat do komunálních popelnic, je deratizace pouze krátkodobým řešením a kolonie potkanů se budou ke kontejnerům stále vracet a množit se. Když ti občané nebudou vyhazovat jídla do směsného komunálního odpadu, tak zamezíme potkanům zdroj jídla. No a oni budou muset si najít nějaký zdroj někde jinde, nebo v podstatě vyhynou tu vodu nedostatku toho jídla. Dostupnost toho jídla docela je schopno regulovat ty počty těch potkanů. To je první krok. Druhý krok je, že právě smolo vyčistí ty stávající nádoby, a protože ty stávající nádoby jsou připojeny na kanalizační stoky, tak se bude muset udělat revize těch nádob, zdali tam jsou nějaké mřížky nebo nějaké zábrany pro to, aby ti potkani z té kanalizační stoky nebyli schopni se dostat do betonových nádob. No a samozřejmě do budoucna se počítá s tím, že se začne samostatně sbírat gastroodpad, čím pádem to nebude se vyskytovat velký kontejner, bude to v samostatných nádobách, kde v podstatě ta nádoba bude hermeticky uzavřená a ten potkan se do toho taky nedostane. Mělo by to té situaci pomoct, protože vlastně občané odkloní to jídlo, které jim chutí, vlastně do speciálních nádob, které budou mít obsah 240 litrů, mají dvojí těsnění a horní vysyp. To znamená, že ti potkani se do té nádoby tak jednoduše nedostanou a neměli by vlastně z toho moc cítit. Popelnice na zbytky potravin by se měly po Třinci rozmisťovat v polovině února. Vyvážet se budou jednou týdně a mezi tím bude probíhat i mytí nádoby pomocí speciálního vozidla. Třinecká matrika zveřejnila své údaje za rok 2022. Jaký je aktuální počet obyvatel ve městě? Kolik dětí se v loňském roce narodilo, ale i kolik sňatků lidé zde uzavřeli, se dozvíte v následujícím příspěvku. Dlouhodobý trend v poklesu počtu obyvatel přetrvával nejen v našem regionu, i v loňském roce. Tak jako každoročně, magistrát města Třince zpracoval statistiky, zejména těch matričních údajů. A můžeme konstatovat, že k 1. lednu 2023 má město Třinec 34 072 obyvatel. V tom dlouhodobém trendu dochází tedy postupně k pomalému snižování počtu obyvatel. Za ten loňský rok je tady úbytek
jednotek o 406 obyvatel. V tom čísle jsou teda jednak obsaženi samozřejmě nově narození občánci města, těch bylo v loňském roce 212, zemřeli občané, za loňský rok jich bylo 397. Část lidí se přestěhovala do nejbližšího okolí města a do Třince dojíždí za prací, kulturou, sportovním vyžitím či nákupy. Co se týče nově narozených dětí, tak tam je zajímavé, že je o něco málo více chlapců než děvčat a vždy je zajímavá statistika oblíbenosti jmen. V tom loňském roce byl nejoblíbenějším chlapeckým jménem Jakub, mezi děvčaty je to Eliška, mezi chlapci vede ještě Matyáš, Filip a nebo Jan, u děvčat je to pak Anna, Tereska nebo Laura. Pokud se zase podíváme na ten další horizont, tak můžeme konstatovat, že v oblíbenosti přibývají jména, která známe spíše od našich babiček nebo z těch starších ročníků, jako je František, Antonín nebo Anna. Rodiče své děti pojmenovávali i neobvyklými jmény, takže v Třinci se narodili děti se jmény Adelina, Aria, Artem, Levis či Noa. Statistiky, co se týče sňatečných obřadů, tak za loňský rok jich tady u nás v Třinci matrika eviduje 179, je to o 23 více než uplynulý rok. Ten trend je tak zvyšující a po těch covidových letech je to i logické. V poměru občanských a církevních nám vedou ty občanské, církevních bylo 58, občanských 121 a je tady také trend ten dlouhodobý nárůst obliby vlastně konání obřadu mimo obřadní místnost, ta místa jsou, řekla bych, dlouhodobě podobná, jako je fojtství v Oldřichovicích, hotel Vitality, penzion Mlín v Ropici nebo vrch Javorový, ale také zahrady například u rodinných domků. Vzrůstá také pořádání venkovních svadeb v průběhu celého roku i v zimním období. Mezi nejžádanější měsíce pro pořádání svadeb patří už tradičně květen až září. V souvislosti s obřady bych všechny zájemce o svatby a nebo případné snoubence chtěla upozornit, aby si v dostatečném předstihu rezervovali termín, protože dneska je běžné, že si například místo pro svatbu rezervujete s ročním předstihem, ale už si nerezervujete s dostatečným předstihem místo toho obřadu tady třeba na matrice. A vzhledem na to, že ta oblíbenost svadeb je nejčastější, dejme tomu od toho května do toho září, tak se může stát, že daný termín je plný. Samozřejmě kromě těch oficiálních termínů, které jsou schválené, se vychází vstříc a konají se obřady i běžně během týdne, ale může samozřejmě dojít k tomu, že z technických důvodů nebo obecně lidských, protože samozřejmě vždy vás musí někdo oddat, ten termín prostě nebude možný, tak aby se na to nezapomínalo. Podrobné informace k tomu, co je třeba na magistrátu před uzavřením sňatku vyřídit, naleznete na webových stránkách města www.třinecko.cz. V Oldřichovicích vyrostla na pozemku rodiny Golasovských komunitní zahrada u Josívka. Místní se tu sešli před Vánoci u Betlému a v tomto roce chtějí tento prostor pro vzájemné setkávání obohatit o další atrakce, tak aby tu rodiče s dětmi našli něco zajímavého celoročně. Na komunitní zahradě u Josívka mezi rodinnými domy v Oldřichovicích jsme se s jejími majiteli sešli v tomto týdnu, kdy začalo opět sněžit a přítomnost Betlému připomněla vánoční čas. Nacházíme se v Oldřichovicích, kousek od mateřské školy, čtyřlístek mateřské, anebo taky od penzionu pro seniory. Na pozemku, kde manželé Golasovští chtějí vytvořit prostor pro setkávání místních, kvůli vedení vysokého napětí není možné stavět. A tak, když ji oni koupili, přemýšleli, čím začít. Zahradu jsme otevřeli 23. prosince živým betlémem, kdy jsme vlastně pozvali sousedy a vlastně veřejnost, kteří tady přišli vlastně na to představení. Měli jsme tady taky živé ovečky, hudbu, kapelu Lipka, takové krátké pásmo, které přednášely děti. Hlavní roli malého Ježíška, té se zhostil vlastně můj nejmladší vnouček, který se jmenuje Josef. A proto jsme si říkali, že je to taková symbolika, takže proto u Josívka. Kromě betlému tu Golasovští nabídli sousedům přebytky ze zahrady a uspořádali potravinovou sbírku pro potřebné. Ta se setkala s velkým ohlasem. Zahrada je soukromá v našem rodinném vlastnictví, nicméně jsme si říkali, že v Oldřichovicích není tady takový prostor, takové místo, kde by se mohly scházet třeba maminky s dětmi, s kočárky, seniori, anebo vůbec obecně celá široká veřejnost. Bude
předložit veřejnosti. Máme v plánu, že ji budeme otevírat vždycky ráno nebo v dopoledních hodinách a večer se bude zahrada zavírat, protože je vlastně ohraničena plotem. A vlastně ta otevírací doba platí už teď, protože vlastně po tom živém betlému jsme tady na Štědrý den nainstalovali dřevěné sochy. Tu zahradu otevíráme od toho 24. prosince každý den a bude otevřena až do konce ledna. Sochy v životní velikosti vyřezal řezbář pan Pavel Kufa z Mostu u Jablunkova. Vyřezávaný betlém během roku nahradí lavička s dědečkem a babičkou a manželé Golasovští chtějí postupně na zahradu přidávat další prvky. Máme v plánu tady nějaké místo na posezení, to znamená nějaké lavičky s nějakým zastíněním, potom nějaké prvky pro děti, pískoviště, možná nějaké menší houpačky. A protože nám lidé teď tady k tomu betlému začali nosit malované kamínky, tak tady chceme zřídit taky kamínkovník. A tudíž to bude taky nějaké atraktivní místo i pro děti. No a samozřejmě postupem času ještě uvidíme, co se tady všechno dá udělat, ale chceme, aby to byl takový prostor milý, jak už jsem říkala, pro lidi, kteří si budou chtít přijít odpočinout. Manželům, kteří prostor pro sebe i veřejnost rozvíjejí z vlastních prostředků, držíme palce a přejeme hodně elánu. Žáci a učitelé Třinecké církevní mateřské a základní školy připravili pro své rodiče a vrstevníky další hudební představení, tentokrát na téma knihy Maxe Lukáda Jsi výjimečný. Zemíci byli malí dřevění lidé, všechny je zhotovil řezbář Elí, jeho dílna byla na kopci nad vesnicí. Už po 17. se v církevní škole pustili během podzimu do nastudování muzikálu a pak jej zahráli v několika představeních pro rodiče i žáky třineckých škol. Děti se ptali, jestli bude muzikál, deváťáci si chtěli ještě zahrát, no a prvňáčci, druháčci vlastně si muzikálu neužili, protože to neználi kvůli covidu. Už mi to taky, to je přeci jednoduché. A vypadá to, že kluci vyhrávají a... Holky vyhrály! Scénář a dramaturgii muzikálu Jsi výjimečný vytvořila Monika Guňková podle knihy Maxe Lukáda. Ta knížka, ten název už sám o sobě říká, že příběh bude o tom, že každý z nás je výjimečný, každý máme něco, nějaký dar, z kterého můžeme mít radost a proto není moudré se porovnávat. Max Lucado je americký spisovatel, píše spoustu knížek pro děti i pro dospělé, současně je to kazatel. Vydal vlastně nějak 150 milionů vytisků knih v 50 různých jazycích. A líbí se právě proto, podle vlastních slov Lucada, píše knihy pro lidi, kteří knihy nečtou. Opravdu ty knihy jsou takové krátké, ale dojemné, silné příběhy, krásně ilustrované. Doporučuji, velice příjemný spisovatel. Človíčci neboli zemíci žijí svůj život v Zemíkově a jejich stvořitelem je řezbář Rý. Navzájem si udělují černé puntíky nebo zlaté hvězdy podle toho, co si o nich myslí ostatní lidé. Tu máš černý puntík a ty taky. Ahoj, tu hvězdičku máš pro mne? Ne, ta je pro Lucí. Hlavní postavou hry je Pančinelo, kterému se ve společnosti nedaří. Je neoblíbený a nešťastný, až přijde na to, že musí jít svou cestou a pozná svého stvořitele. Zamířím, hodím, to je přece jednoduché. Tak ničemu, já vždycky všechno zkazím. Tak já jsem hrál Pančinela, tedy hlavní postavu, a jeho úkolem bylo tak nějak jakože kazit, nic se mu nedařilo, ale cílem bylo, aby tak nějak pochopil, že nezáleží na tom, co si lidi myslí, ale že záleží na tom, co si myslí tedy Eli, ten řezbař, a aby jsme prostě žili správný život. Já jsem byl Bert, já jsem měl být jakoby takový kámoš od Pančinela, jakože jako prostě jediný, který se mu ještě věnuje. Mě ta rola aj docela seděla, já jsem to chtěl nějak jako prostě humorně podat, že jo, a to není taká nuda a baví mě to docela. Já jsem byla vypravěč a měla jsem popisovat ten muzikál, jak to všechno probíhá. Chtěla bys ještě někdy se dostat třeba i do hlavní role? Asi jo. Zlaté hvězdy pán, jen já jeden sám. Jsem byl starosta, já jsem měl nejvíce zlatých hvězd, neměl jsem žádný puntík a byl jsem takový frajer. Čím víc černých puntíků budou mít ostatní, tím víc mé zlaté hvězdy budou výjimečné. Máš nejvíce černých puntíků. Určitě obdržíš černý pohár. Nejsi prostě v ničem výjimečný. Já jsem měla naplňovat takovou starostovu ženu,
teda vlastně je taková prostě pyšná, že je ráda takovou starostkou a pak na konci se trochu ukáže, že vlastně a jich chce být dobrá. Jen já, jen ty, každý z nás je trochu jiný. Jen já, jen ty, ty jsi totiž někdo, kým já nemohu být. Když se trápíš, když lámeš srdce všem, když něco děláš jinak, jen běž, dál bude lépe. Mám na to, že jsi to ty, tak zvláštní a výjimečný. Že jsi to ty, prostě jsi to ty, jen ty máš. Já jsem byl řezbař, který vlastně udělal všechny ty zemíky a měl jsem jako roli takového, nechci říct jako boha, ale jakože za mnou mohli přijít a mohli si se mnou popovídat, já jsem jim mohl říct, jak je mám rád a tak. Nálepky drží jen tehdy, když jim to dovolíš. Jak dovolím? Nálepky drží jen tehdy, když jsou pro tebe opravdu důležité. Čím víc budeš důvěřovat mé lásce, tím méně ti bude záležet na nálepkách od ostatních zemíků. Bylo to hezké, mně se to líbilo. Sice to bylo kratší oproti jiným muzikálům, ale já si myslím, že se nám to povedlo, i když někdy to nacvičování bylo těžké, nás hodně chybělo, takže... Ale já si myslím, že jsme odvedli dobrou práci. Úžasně si tě naplánoval, na plátně tě namaloval. Do hry se zapojili úplně všechny děti, trošičku jsme bojovali s nemocemi, s respiračními onemocnění, takže jsme museli překládat muzikál, ale stalo to za to, protože opravdu po Vánocích se nám vrátili všechny děti. A já si myslím, že to téma se dotýká i dospělých lidí, že je velmi aktuální v dnešní době, takže a myslím si, že ty děti na scéně vždycky zahřejí srdíčko, hlavně prarodiče, hlavně ty malé děti z mateřské školky, takže já doufám, že se líbilo. Podle ohlasů rodičů, ale i dětí z dalších škol tomu tak určitě bylo. Ze společenské části Třineckého magazínu je to pro tento týden už vše. Nyní jsou na řadě sportovní zprávy z regionu. Mějte se hezky, na viděnou.